Tak jo. Jsem si uvědomil, dvě série Wheel of Time dneska, ty vole, kámo. Druhá série, tak no. Já jsem na to chtěl udělat i do konce video. A nestíhám prostě, jakoby jsou důležitější věci, ale chtěl jsem udělat, no prostě se na to budu dívat, no. Nevím kdy. Se mu loučím, ale od 4 hrajeme. U mě v lese Magic, tak si tě pustím jako podkres. OK, to byl rád. Měj se hezký, jáčku. Epsatoši, moc krát děkuju za 3měsíční předplatné. Máte ho všichni veselé, jestli se napletu, protože je september, 25%. U 6měsíčního předplatného dokonce máte, máte 30%, myslím, slevu. Říká ti robot Shipa ve hře tvým jménem. Nevím, já to mám překlad do češtiny, takže jsem rád, že to vůbec nějak funguje. Mě by zajímaly vaše názory. Vaše názory, vy co to hrajete, vaše názory, vy co koukáte. Jak vám to zatím přijde? And yet, I still get sick on the Nat. Epaku. Sergeant Yumi's looking for reliable people to help the guard. Contact him if you're interested. We'd all appreciate it. Okay, Sergeantko Yumi, ale počkej, to zase zpátky, ne? Jasně, to jsou aktivity a tohle to je. Rozumím. Odkud máš češtinu, prosím? Mrkni, prosím tě, na popisek nahoru. Oh, I've always liked that statue. It's beautiful, isn't it? I wonder what the artist was trying to represent. To má od raku, to je pravda. Security scanners, chemical sniffers. United Colonies sure isn't taking any chances. To super, že to jako komentuje, to se mi zase docela líbí, teda musím říct. Pesek nahoře o giveaway. V tom případě, Petr Longu, omylem jsem tě selautovsky poslal na to, že mi máš poslat prachy, tak jsem to nemyslel, moc si ti omlouvám. Teď to tam je v chatu, Izu to tam nahodil. Pardon. Tak jedeme! Tohle je moje nejblbější část. Vlastně mě tady v té hře nebaví vůbec chodit po tom městě a povídat si s lidma. Prostě jenom objevovat. Chci ještě koupit verzi s předčasným přístupem? Jo, dá, myslím, že Franku dá. Promujou to i, myslím, na svých stránkách, jakože oni se s tím snaží vytřískat co nejvíc peněz, že jo, samozřejmě, logicky, takže to by sami proti sobě upřímně, aby to nešlo. Tady je prozkoumat i tohle, civilní základna, vědecká základna, ty vole. No dobře, no. To je Alpha Centauri systém, to tady toho je. Asteroidy, hvězda. O, ty vole. My potřebujeme sem, yes, ty vole. Na Mars, čete. To udělám. Jo, jump, a jo, jasně, já to jumpuju jenom skrz, už to chápu. Potřeba paliva, skoro žádná, pohoda. Let's go.
Jo, už to fixnuli, kluci. You are entering United Colony space. Maintain course and prepare to be scanned. And we're done. Welcome to Mars. Já mám nový level. Tak jo. Mars, ježiš, to je cool. Tak uděláme scan. Trošku nevím, k čemu zatím je, upřímně, ale... Je podle mě jenom, když chci craftit, ne? Mars Mech Factory. Cool. Fakovací stanice a Sidonia, kam teď mi potřebujeme. Dobře. Polovací rampa na Marsu. To jsou, jo, to jsou podsložky, jakože, OK. Počkejte, a já teď to mě zajímá, počkejte, teď ještě. To je země. To je docela děsivý. Okay. Ty piču. Se tam podíváme, jsem zvědavej. Jo, ta asi už nerozhodí, ta už není v pohodě, no. Uvidíme tech prísty, přesně. Uvidíme teď tech prísty. Takže na Mars. A do Sidonie. Let's go. Čau, Blacksime. Fauna non, flora non, je to tak. Máme čtvrtý level, takže musíme někam dát. To se lehala magnetosféra, tak Země dostala plnou dávku radiace ze slunce, to život nerozchodil, to asi ne, no. To asi ne. Jo, děkuju za follow, vítám tě tady. Je to pravda. Vylevlíme. Co mám podle vás levlit, čete? Certifikace pistole 75%? OK. Ta hudba je prostě super. Lasery. Demolice. Nepřátelské lodě, jasně. Ale pojďme do tohohle. Steltující lučišníka napřece, no k tomu dojdem. Začnu u snajpera a skončím jako steltující lučišník, tak jakoby Bethesda hry, že? Oh, what a lovely view of the Martian sky. Frankly, I'm a bit surprised to find such a delightful spot in this rather drab city. Sidonia is an industrial town. The people there tend to be concise. Talk to you later. Okay.
Okej, gravitace dobrý. Mě strašně baví, protože jumpuje po každý úplně jinak. Suppose that would explain the brownouts. So what's this going to run? If there are no other surprises. Co dáte se naučit, neboj. Mid five figures. Five figures? Five? Fine. Do it. I'll be at the bar. Find me when it's done. We're on it, sir. Going to have to lug cargo across half the universe to pay for this cleaning. Ještě vizuál mě zajímá, čekejte, čete. Building Cydonia completely underground was a clever way of keeping the city shielded from the harsh Martian landscape. To ještě, že tady nemáme, ty vole. I thought it was just a couple of nests. Take care of your ship. Could end up costing you otherwise. Dělal si ten soundtrack k tomuhle. Always nice to kick back at the Broken Spear after a long day. We run a tight ship here on Cydonia. Anyone who steps out of line, well, they learn never to do it again. Mm-hmm. Sergeant Booth at your service. If you have a security related concern, bring it up to me. Je v Cydonii hodně zločinu? Not if I've got anything to say about it. For real though, I don't know if it's because everyone's too busy working or if it's because of the military presence, but crime's pretty low. We get the occasional drunken brawls, petty thefts and stuff, but Cydonia ain't exactly a hotbed of crime. We're not Neon. As much as someone's last name is a nickname, friends, acquaintances, and other locals call me Booth. Yeah, because I'm in a stanek, okay. You can call me Sergeant Booth. Okay. Fine. Stay out of trouble. Be careful, Ben. Cydonia can have a depressing effect on some people. Make sure to get yourself help before it becomes a problem. Welcome to Cydonia Security. I'm Commander Vincent Woodard, Chief of Planetary Security and former head of the Red Devils program here on Mars. I tend to deal with security at a high governmental level, whereas my associate Booth over there handles day-to-day securities. So if you're looking to report a minor crime or misdemeanor, see him. But if there's something I can help you with, feel free to ask. Small, it's dusty, it's old, but it's home. It may not be anything fancy, but I couldn't dream of living anywhere else. Vypadáte jako voják, sloužil jste? Still do, technically. I'm a naval commander. But they've got me here pushing pencils ever since the Red Devils disbanded. I pull double duty, aiding in recruitment and serving as the Cydonia security chief, representing the UC. Vypadá trošku jak můj táta, no. Třeba to je můj táta, anabole. Nothing's been the same since the Red Devils glory days. Hurdy ďáblu, co to je? Only the finest bunch of soldiers to ever grace the UC with their service. Of course, I may be biased as a Red Devil myself and head of the program. Well, former, I should say. Program's been defunct since the armistice that ended the colony wars. It put a stop to any and all civil warfare. I fought to keep them operational here. But the top brass concluded that without their unique alien bioweapon training, there was no need for a separate elite soldier program. Okay. A uvažujete o tom, že byste někdy znovu založil Red Devils? All the goddamn time.
It's been about 20 years, but every time a new recruit crosses my desk, I size them up and wonder if they have what it takes to be a Red Devil. I'd give my left thumb to recruit fresh devils again, but it'd take nothing short of a miracle to convince the top brass to reinstate the program. Goodbye. Sorry. What do you mean there's no work? Yeah, do you have any idea how far we've traveled? How much money we spent to hitch a ride to this dusty red rock? We were told there were jobs. Look, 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 I get it. But we just filled our last openings. I think we have a couple contracts ending at the end of next month. It's possible they may not extend them. This is bullshit. I got a wife and kids at home. We can't wait almost 2 months for a job that may not even exist then. Hey, I get it. But there's nothing I can do. It's out of my hands. You can take it up with corporate if you want. Sorry, but I have to get back to work. Come on, forget it. Let's get out of here. Maybe it's not too late to catch a ride back home. You know, I believe we've got the best mining team ever assembled. Welcome, welcome. Nice to meet you. Name's Trevor. Mining director for the Deimos Mining Project here in scenic underground Sidonia. Okay. I could spare a minute or two to chat. So long as you're not looking for mining work, I suppose. Zapsal se do armády, to je dobře, mladíku. Armáda ze mě udělala muže, který jsem dnes poplácal po rameni svou kovovou umělou rukou. Jo. Čau, Voltové. Za chvilku budeme dávat na YouTube, za nějakou dobu budeme dávat na YouTube video, který jsem teďkom nedávno natočil a kde říkám své první dojmy. Je to dobrý. Přečilo to moje očekávání, které jsem měl velký. Vkrátím to, Voltové. Příběhově mi přijde, že to je jenom průměrný. Občas dokonce některé věci jsou tam jako i zásadní chyby. Atmoškou a tím, co můžeš dělat a tím feelem toho, že jsi fakt jako ve vesmíru a můžeš to užívat, je to úplně boží. Pro společnost Argos jsem dělal důlní práce. Doufal jsem, že budeš mít práci a nevypadá to tak. Argos, huh? Yeah, I've heard of them. That's great, but yeah, unfortunately all our mining contracts are filled right now. Unless, maybe you could help me out with a job, off the books. Okay, záleží na tom, co jde, poslechněme si, co máme. Great! I promise it's nothing that'll get anyone in any kind of trouble. See, you might have noticed that our equipment ain't exactly holding together like it used to. Problem is, we can't get new equipment unless we start exceeding our quotas. And we can't do that until we get new equipment. A real dilemma, right? I've got a plan for solving our little problem, though. Okay, povídej. Okay, glad you're still on board. First, I need someone from the outside to bolster our yields so we can prove that we can exceed our quota. I'll fill you in on the rest of the details after you've hauled up some ore. One standard quota should do. I need to know I can trust you with the easy stuff first. Ty si jistý, že mě jenom nevyužíváš pro bezplatnou práci? Of course not. I'll pay you out of my own pocket. I care about my miners, even if corporate doesn't understand our struggles down here. I'm willing to put in some sacrifices to help. That's just the kind of guy I am. If I had the credits to buy all the equipment myself, I would. But this is the next best thing. Okay. When you've got enough, drop it off in the bin over there for processing. Then come see me. Takže fetch quest další. Okay. Hello. Tak ten je dobrý, ten je úplně vizionovaný. Jste zahadry, ty vole. I can't imagine being cramped down here, choking on the fumes and the dust. No trees, no grass. It's depressing. Not having any trouble mining the ore, are you? To je to veliký.
Welcome to the Sidonia Trade Authority. Check out. Yo, hey. Yo, ciao. You looking to do some shopping here at the Trade Authority? Co tady máš? I'm Manaki. Feel free to ask me anything and I'll do my best to help you out. Chci provést výměnu. Fakt super česká věta. Zatím nic, ale. Yo, stay good out there. Nemá tady dole, to vypadá. Another derelict vessel has been found. All hands aboard were dead. And the signs point to Maroon 7. Okay. What? Ty vole, to je dobrý jump. Tak a teď tady jsem? Ne, se tam dostanu. Tady. Okidoki. Don't want to catch yourself with a loose grip on your equipment when one of those particle detonations goes off. Hledám Vanguarda, který se jmenuje Moir. You ain't been around. Went off on patrol. Hasn't been back in since. We're starting to think it might be time to pour one out to the blackest sea. No, jestli znáte jeho lidkovou strast, to bychom ho mohli vystupovat. Oh, believe me, I've heard it. After about round three or four was all he would talk about. He's got a voice. An excellent heel. Look, nothing more I'd love than to help out a fellow Martian. Especially one that's missing. But he has a tab and you don't know if he's coming back. It's a lot of credits, okay? I let it slide for a long time because he's a regular, but if I'm out all that money, I got problems. What do you say? Okay, ty vole. Hustý, tady můžeme zkusit přesvědčovat. Ascalone, prosím tě. Děkuju za češtinu. Za A. Za B děkuju za 12 měsíců Risa. A za C na třetím týru, takže excellent heal. Jak říká Kerrigenová, jo. Moc děkuju za obrovskou podporu tohoto streamu. Díky. A důležitá otázka, kdybys náhodou vyhrál a tento měsíc hraješ Magic the Gathering, jestli ne, začneš. Tonda Barta, čau. Když to Barna, taky zdravím. Věřím, že tobě to jede dobře, ale na streamu to vypadá jako 30 fps. Přijde mi to tak a třeba se mi to jen zdá. Je to dost možný. Jsem vůbec rád, že to nějak jako fachá. Můžu zkusit, když tak něco dát trošku míň. Ale je to tak jako na hraně. Je to trošku na hraně, budu si muset koupit novou grafickou kartu, kterou jsem tady dneska dostal 5 táců. No, přes 5 skoro. Franku, moc krát děkuju za darované předplatné Černilkovi. Nevyhraješ, takže tě do Magicu... Dobře, no. Mohl by potřebovat pomoc, neměli byste si to vyčíslovat. To asi nedává smysl, co to asi bude znamenat anglicky. Come on. Life on Sidonia ain't hard enough. You gonna guilt trip me? Tak, a teď tady ta mechanika. Potřebuji 3 obrázky. To jsou asi pojím, dobře. Náleží ti navíc na penězích nebo na jeho životě? Yeah. I'll get your point. Můžeme být jediný, kdo ho najde. And maybe he's not gonna get found. I'm out with cash either way. To nám nepovedlo a teď jsme v piči a zase to nevím. Přesně, představ si ho, je tam venku, sám. A ty tady prostě řešíš prachy. Yes. I do. All right, I give up. Nice. Just trying to earn a living here. Last time he was here, Moira kept yelling about the Lady of Love. Singing songs. All that kind of thing. Venus? That's only one planet. Hardly an entire patrol route. I got what I got, okay?
fine. We'll make do. Přejít na Venuši. Dobře. Pustý. Tak jo. Já když ten překlad, jakoby je to blbý, no, ale je to česky. Teď třeba, to bylo úplně blbý, jakože mi to spíš jako, a to se stalo myslím po druhý za tu dobu, co to hraju, je zjevče. Pokud někdo neumí fakt anglicky, nebo prostřed, tak je dobrý pro vás, ale jako jinak, pokud umíte trochu anglicky, tak bych asi užíval normálně. Takže Venuše. Ah, teď jsem to doglišnul úplně na hovno, dobrý, naštěstí. Nemůžu to tady sebrat někomu, tady to třeba, určitě můžu, ne? Já to mají zavřený, šajt. Oni to mají zavřený. Zmatej, čau čau, vítám tě tady. Čau, čau, zdarec tobě. Je tam i Matt Damon, určitě tam bude i Matt Damon. Tady určitě Bethesda slíbila, že tam je Matt Damon. Takže máte, pane AI, překlad. Myslím, že hodí link. Je to přesně, je to jakoby testovací překlad, do kterého vůbec nehrabali, aby se zjistilo, jak to vypadá, když do toho vůbec nehrábnete a necháte jenom AIčko udělat svoji práci. Hned teď, hned tady. Vykřičník giveaway. Jo, mám tady tričko a hru. Za každý kilko a dva saby se dostáváte do soutěže. A platí to až do neděle. Venuše. Tak pro na Venuši, ale já chci pak ještě na Zemi, ale zatím uvidíme, kam nás to dovede, jo. What? Ještě mám asi jako zkoumat. Podle mě. A nevím kde, puštěná a retransakční. S tím baví? Jo, občas mám problém s ovládáním, ale to je asi spíš můj. Oh, do prdele, OK. Tamhle jsou nějaký... Proč jsou varunčtí horlivci tady u Venuše? No idea. They appear and attack people seemingly at random. House Varun technically has diplomatic ties to the other factions, but the zealots are outside of their control. Or so they say. Můžeme to všechno prozkoumat, můžeme na Pluto. Počkejte, to je zásadní otázka, jestli tady Pluto. Jestli ne, tak to nehraju dál. Končím. Jako fakt, to myslím vážně. Vidíte někde loď Vanguard Moara? There's a UC satellite beacon hovering distressingly close to those Varun ships. If we can get close enough to it, we could download its logs and figure out where our vanguard was heading to next. Okay.
tak musíme k tomu majáku, aniž by nás viděli. Exactly. Minimal ship power. Go slow. We grab the data on that satellite. To bude pulsar. Pluto jako planeta Pluto. Pluto je planeta. Mé dětství prostě. Takže minimalizujte výkon lodního systému, aby nešlo, nešlo jeho odhalení. Systém, jako jsou zbraně a štíty, lze snáze odhalit. A pro maximální utajení vypněte všechny systémy, kromě jednoho nebo dvou taktů v motorech a držte se co nejté cool. Nejdále od nepřátelských lodí. Dostaňte se do vzdálenosti 500 metrů od satelitního majáku, abyste je mohli aktivovat. To mě bá. Tady kolem toho asteroidu čete radši, jo. Pomalu. No co je Pluta? No jasně, že jsem Pluta. Doufám, že si nás nevšimnou. Že se nemůžu podívat jenom, že vždycky. Blikající upozornění štíty offline mi na klidu, mě taky ne, no, ale musím je vypnout, protože to je první, co zapnu, když tak. Neboj. Obletím tady ten asteroid ještě a jsme tam, podle mě, snad. To prostě musím zdrhnout, no. Ty jsou prostravy. Přesně tak. To si uložím, když mě tak napadá šanky. Vypni podporu života, jakože se zastřelím, jo? To je vyřešený, ne? Nemusím ho nic zjepínat. A ji ještě musím zastřelit vlastně. Zemi, to je dobře. Příběhově. To je super. OK. Tak nějak čekal, že tam poletíme. Takže ještě, že jsem zase klasicky jel podle příběhu naštěstí teď nově. A ne jako v Baldrech, který říkal, že bych tam skočil hned. Takže... tím pádem jsme od nich docela dost daleko. A uvidíme. Ještě to můžu skenovat, že? Na tě legrace. Extrémní prostředí. OK. To pak všechno musíme pak prozkoumat, ty vole.
Šlápni na to, hned to bude, hned to bude. Země. Oh, shit. Nerozumím nastavit kurz, jo. Stačí jenom takhle jako sem, OK. Aha, to je zvláštní, že teď to nebyla taková ta animace toho, jak se mi odpočítává, kdy mi to odletí. Zapomeňte na hledání artefaktu, chci se projít po měsíci. Okidoki! Pání tady mám. Jak tam ale přistanu, to je otázka. Jak tam přistanu, čete? Takže te, skočím si jenom pro papání. Nebudu ani dávat bílejdbek scénu, za chvilku jsem tady. Vyžte chvilku. Si není vůbec zač, a ti to šlape. Ale je to takový jako polofunkční, jo, jenom aby s tím byl v pohodě. Nastavit si přistání. Oh shit, no tak to je geniální. OK. Se jenom projdem prostě. No tím generovaným, to jsem zvědavej. Takhle jí, že to je. Teď. No, to jsou teda ty. Tak s vámi uvidíme. Otestujeme tady. Čete. Co je, tady to asi bude teda, jestli jsem dobře pochopil, protože jsem se vybral kdekoliv. Tak tohle bude jeden krok pro člověka, přesně. Tohle je genericky, teda to je jakoby procedurálně vygenerovaný. Takže tady zjistíme, jak to fakt funguje. Tady se ukáže. Jo. No fakt zvědavej. Ještě počkejte, já to tady jenom si připravím, to budu papat. Ať vám tady nechcípnu u toho. Yeah. Víš, že má jen pár minut, až vybuchne slunce a začne další lup, že jo? Bolest, bolest, ta hra je bolest. Zdravím Outer Wilds. No. Co tam máš?
mám pelmeně. Totiž nejlíp jí, že to jako nezapatlá stůl a je to taková jako rychlovka. Zapomeň na helmu. Jo. Dobrou chuť vám všem taky. Děkuju moc krát, Romane. Pokud zrovna papáte, ale hádám, že většina z vás půl čtvrtý už dávno dopapala. Ty to úplně nešetřili teda tady. Tam máš pivovar? Ne. To je normální pelmeňárna. Na Fudoře, kterou já čas používám. Je to celé dobrý materiál, levný a hlavně dovoz mají zadarmo. Jestli se nebyl, to nebyl nějaký jako fakt docela málo peněz. Jediný problém je, že si to takhle třeba jako teď jako já rozsekáte po celý klávesnici. Druhý problém je, že je to docela dost málo. Ach, jo. Tak počkejte, to tady musím. Laco, ty jsi prase. Ty jsi prase, fakt že jo. Tak. To nikdo neviděl. Hlavně než nejsem doma. Když se mi děcka smály. Tady mě taky nikdo nevidí. Mě kouká. Jenom 200 lidí, to je v pohodě. Pozdě. No možná ne, no. Je takhle trošku. To snad není vidět. Snad to není vidět. Děkuju to si moc krát za follow. To by na tu mechaniku s umíráním a obnovováním musel přijít. To se tu neděje. Tak no. Nedohrál jsem to, bohužel. Amen. Proskoumáme to tady. Ne, já jsem to zase... Tak ještě jednou. Parkuj batky. Nem, to je dobrota. To je dobrota. Pelmeně. Ne pelmeňák. Pelmeně. Biggie. Tak ještě jednou. Takhle. Zapomněl jsem tankovat, už se stalo. Ta hra je strašně veliká. Já vůbec nechápu, že byl některý streameři podle mě hrát jako do konce roku, ne? Exit Ship X. We still need to find any sign of Vanguard Moara. Keep your eyes open. Okay. Time to go? Děkuji moc, Jure. Dobrou chuť vám všem. Emotikone, čau čau. Co je tamhle, jo? To mě zajímá. Ty vole, jumpuje se to úplně božsky. Můžu sbírat, že jo, nějaký ty věci. Já myslím, že si úplně chce, ale dobře. Tesík už to tady taky jede. Díky moc, Tesíku. Nemám skafandr dobrý, mi to jenom vylekalo, že to jako mě to nějak zabíjí. Sválně, co je tohle?
pracovat. Někdo přistává. Pokecáme. Premium edice na Steamu je taky dostupná ode dneška, nebo jen z Microsoft Store? Premium edice to mám, no, to je ono. Tato za 2 litry, to Sony. USA přistávací modul. Pokecáme s nima. Jdeme ho vylutit, protože hrajem zlý, jo. Nebo umřu, to je jedno. To už bude. Držbu. Jsem tady drsňák, chápeš? A tam někdo je? Oh. Tamhle někdo je. Zkusíme na něj novou zbraň. Nebo ne? A jo. Range 50, ty vole. Rychlost střelby. Když se pokecáme. Zbraně prají dobře, no. Čau. You're a tough one to track down. Fuck. Wanted all over the settled system. Tak to jsem na vás měl. Dobrý den. Jdou po mně. To je můj background. To je super. Jako myslíš, že jsem hledaný? What? You don't know your own history? You must have done something to put all those zeros on your bounty. But it doesn't matter. I don't care what you did. Only what you're worth. Proč tedy bys prostě prošel kolem cizinče a zapomněl, že jsi mě našel? But you're hardly a stranger, are you? Because I know prey like blood knows red. Anyway, since you seem confused by our presence, I'll break it down for you. Seems someone's gone and put an Ashta-sized bounty on your head. How many credits you think fitted an Ashta, boss? Good question. I'd say 2,000 credits would be enough to make us forget we ever saw you. Or you just collect it the old-fashioned way. Mm-hmm. Dáš ty se vejde mnohem víc než 2000 kreditů, blbečku. Potřeboval ten loot ukazovat, ty vole, to mi taky trošku sere, že to nevidím. Tamhle, ještě jeden. To jsem si zkoušel novou zbraň a je fakt dobrá. No tak dobrý, a teď já jim ukradnu tu loď, ne, doufám. To je jako... Holka je v cajku s doražděním, já si myslím, že s holkou budeme pár.
a budeme vesmírní piráti a budeme všechno ničit. To mi připomíná ty Římen, co furt otrolovali ve Fallouti Vegas, jo, jo. No, ty vole, to je krásný tohle, ne? Počkejte, asi kdyby tam nahoru někdo ještě v lodi byl. Můžu to ukrást, doufám, že jo? Má to, že jo? To je boží. Ecliptic Stiletto. Tyhle se mi líbí mnohem víc než mé loď. Bomba. Asi tu je víc. Asi tu je víc, čete. To alarm nebo autodestrukce, vidíš, to mi nenapadlo. Na lidi, co obsadili naši loď? Hra. Hra. Nádhera. A můžu s tím fakt teda odletět, jo? What? To je za zmrdovinu, teď o tom ta hra má být, ne? Si myslel, že to právě jde krást a pak je přivezu a pak je prodám. Já jsem si viděl, no, klíčky musím mít. Aha! Je oprávnění na potování větší lodě. A to zjistím, to dostanu kde? Asi bug nebo DLC. A já přeci můžu jako řídit auto i bez řidičáku, ne? Dobře, no, tak to je trapas. Žiž. Dva piloti, potřebuješ dalšího. Nevím, jestli jako uvažujete se mnou, nebo jestli jste to fakt hráli a víte co. Jakoby je zkušený špatně. A protože to Bethesda, zkus mrknout do Atomic Shopu, za kolik real money ti umožní krásy na lodě. To je pravda, jsem pravda, no. Vlastně pravda. OK, takže dva piloty, jo? Fajné. Koop. Má to koop, to je single player. Počkej. Chceš vylepšit terénky v piloting. Takže musím se střelit prostě pár lodí. OK. Dobře. Koda. Už to mohlo být naše. Mě zajímá, jestli tady zůstane, nebo jestli někdo ukradne dřív než my.
Vyber aspoň kargo. No, kargo jako kde? Jako tady nic dalšího neměli, ne? Asi ahojky. Tak. Co jsem chtěl původně tamhle dorazit, jo? To zjistíme, co je, a pak poletíme pryč, samozřejmě. Captain Bro, čau čau. Jo, pilotování, myslím, že se trénuje se střelováním lodí. Nějak to tam bylo. Chází mi kyslík. Proč to je? Protože mám zátěž. Pak. Vasko tu není. Ne. A to asi zbytečně nosím ty věci, co? Sebou. Takový voser. Aby se všechny hry řešily jako Pillars of Eternity, kde to prostě jakoby dáváte do stežky a hotovo. Tak. Tady nemůžu nahoru, jo. Jsou tady ty holčině? Vypadáme. Nebudeme odběhat. Dám si kafíčko a pohodu. Tak jsem konečně doma. To se tím vypadá, baví, líbí. Jo. Story je pitomoučký. Jako fakt hodně. Nebo hodně dost. Takový jako legračnoučký. Ježiš. Ale to prozkoumávání a ten jako ta atmoška z toho je superová. A není to zopakovaný tolik. Že určitě to za to stojí. Ojoj. Warning. I will not hesitate to use force. Warning. This unit is well equipped for combat. Ne, já vám nevěřím. Rád to, že nekecali. Bože, těch tam já potřebuji granát. Baby, potřebuji helpnout, ty vole. Ach jo. Já je rozřežu. Easy. Catastrophic damage. Hej, to vám nejde sundat. Vypni. Ježiš, kam to odletěl? Wow, tak to je jumper. Čau. Tak. Co ti řekla, you are on your own? Jo, asi ono. Tak co mě u sebe? Kazetu. Set aside anything useful and just leave the rest. Fakt jo. No nevím, já jsem takovej jako... izometrický magnet, nikdy nevíte, co, kdy to použijete, že jo? Bethesda hra, přesně. Já si myslím, že to je normálně už jakoby vlastně podpis. Že ti musí ulítnout jakoby enemák do piče. A by si řekl, není tahle hra náhodou od jednoho vývojářského studia, který já znám. Dobré.
kredity. Jdeme to tady prozkoumat. Určitě to bude mít nějaký story za sebou, tady ta, ty roboti a tak, že to tady je. To tady nebude jen tak. Je tam ještě nějaký jeden, ty vole, který po nás jde, OK. Kde? Dobře. Asi jo, že? OK. Let's go. Sedativa. Kredity. Já bych to nejradši jumpoval. Hej, granát, konečně. Už to tady teda hlídali ty? Any data we recover from this laboratory could be valuable, provided we're allowed to take it. No jasně, že by je allowed to take it. Dick-pick. Co to je, ty vole, tohle? No si ty Urbanware, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Šlehní kávovar, okej. Okay. Duct tape je nejlepší. Kávovar se taky hodí. Ale vy už jste v tom, čete, mně se strašně líbí, že už jedete ten zlej run jako já. Prostě vezmem všechno. No krásný výhled, ne? Oh, OK. Advanced, tak to je v hajzlu. Tohle je tady na tom, to znamená, tohle to určitě není. Tím nám zbydou tři. Raz, dva, tři. Ne, tady ty. OK, takže tyhle ty dva jsou ty základní a zbylý už můžu pok to. Já mám jeden navíc, what the fuck? Jo, mám, jo, to mám, protože jsem si dal, už to chápu, snad teda. What? Navíc, protože... Panno Grando. Já tyhle dva potřebuju. Okidoki, okidoki.
já tam můžou být nějaký navíc, že přebydou, nebo ne? Vlastně zkouším aspoň. Ne. OK. Musím jít přesně, už tomu rozumím. Tak se dáš prodat? Prodáme, samozřejmě, že Franku prodáme. Tak, tím pádem jsem to teď posral. A undo. Dick pic odstraněn. Fuck. Idiot. Tadle a dvě. Jo, nejsem. Už to mám. Nesem, protože tohle by mělo být na to vnitřní. Fuck. No nedávám, přiznám se. Já taky ne. To je snad vidět, ne? Zkusme. Hele, takhle. Měl to trošku náhodně, jo, ale... Myslím, že to nemám. To dám. To dám. To bude něco strašně důležitýho. Napadá vás, jak na to? Nechám vás poradit. No to ne, to, mě to bohužel... Zpět mám, pojď, furt nějaký problém. A když mi to nejde, tak musím teda nechat, že to je fakt zábavný. Teď poslední. Nemám kam. Jestli jsem dobrý, tak nemám kam podle mě. Už nemůžu undo? Jo, můžu. Že mám flashbacky na King Kong tam. Hele, tohle to mi nevadí, tohle je fakt puzzle, takže jsem jako debil, ale není to o tom, jako že musím správně kroutit rukou, jestli mi rozumíš. Takže mi to vlastně jako nejde, ale baví mě to, což je úplně dál. A myslím si, že máte trauma, no. Kingdom Come, přesně tak.